Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 63. 8. 51. 34. 35. 61. 74. 7. 55. 5. 4. 39. 73. 11. 25. 13. 31. 10. 28. A číslo 42. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 4, 0, 2, 6, 2 a 6. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.